Čau lidi, než se podíváme na něco trošku jiného, budou to motýlí. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit, jdeme na to. Je to druh Samia ricini, neboli Martina žebnovávny. Je to druh nočního motýla, který má rozpojení křídel 100 až 120 mm. Tento druh je pro začátečníky nejlepší, nejméně náročný, finančně je dostupný, prostě asi nejlepší volba pro začátečníky. Je rychle rozmnožující, samička naklade 100 až a více vajíček, je to fakt super druh pro začátečníky. Tento druh je aktivní v noci jako většina martináčů, a samičky martináčů nelétají, ale zatím, co samečci jsou aktivní a poletují kolem samičky. Hlavně teda v noci a v období paření. Tak teď si něco řekneme o chovu. Chov, nejdřív si většina koupí vajíčka. Vajíčka nejdřív dáme do krabičky, nejlíp aj z ventilací, že tam už dáte nějaké dírky. K tomu dáte kuličku toaletního papíru, která je navlhčená, vymačkaná, že z toho neteče voda. Dáte ji vedle toho a musí být pořád vlhká. Když nebude vlhká, tak nebude tam větší ta vlhkost vzduchu. A když tam větší vlhkost vzduchu nebude, tak můžou ty vajíčka usunout a umřít. Nejlíp nedoporučí vlhčení, někdo to doporučuje, ale většinou plesnivý a není to moc dobrý. Takhle vylihnou se tak po dvou týdnech podle toho, jak jsou starý, když jsou čerstvý, tak dva týdny maximálně. Může se stát, že to trvá díl, ale většinou to trvá takhle. Husenky se vylihnou a i hned po vylihnutí přijímají potravu. V tomto případě jsou listy šeříku nebo ptačího zubu. Postupně husenky rostou a zvětšují se. Ty je důležité přemístit do jiné krabičky, aby se neudělal nic tím menším housenkám, které takhle pořád dokola. Prostě když jsou menší, tak ty menší je lepší oddělit, ale většinou třeba moje housenky, ty jsou všechny tak stejně velký a žerou prostě všechny dohromady. Mám jich teda 11, protože mi nějaké umřeli z důvodu, že tady jeden den nebylo tak moc teplo, neměli jsme topení, to je jedno, ale většinou tady tenhle druh by měl hodně dlouho vydržet, teda hodně věcí vydržet. Vydrželo mě jich 10, měl si jich myslím nějak tak, ta 11 vydrželo a mám jich tak, měl jsem jich tam 20, 9 jich umřelo bohužel, ale nedá se nic dělat. Potom je 5 svleků, a pátým stadiem se ta housenka předělá na kokon. Asi takovej hedvábný kokon. A vevnitř je to kukla. Musíte nejlíp nastříhnout, aby ten koneček, kde mají takovou malinkou dírku, kterou si tam nechávají, aby ji mohli vylíst. Ale lepší je to víc trošku nastříhnout. Nesmíte stříhnout do té kukli, jak je mrtvá. Musíte do toho vrchu a takhle oni líp vylezou, protože potom můžou být problémy, že ten motýl z toho nevyleze, musíte ho vystřihávat z toho a neroztáhnou se mu dobře křídla, třeba bude takový pomačkaný, nebo je pěkný. Takhle je to lepší. Někam ho pověsit, třeba jak to tam máte nastřihli, tak pichnout jehličkou do toho hedvábí a nechat to pověšený, to je tak nejlepší. Potom tak po měsíci, ještě po nějaké době možná, se vylihnou ty motýlci. Nejdřív budou mít takový malinký křídlka, po nějaké době se zvětší a nemusíte je nechat v klidu, oni vyschnou a roztáhnou si ty křídla krásně. Někdy se stává, že jsou potrhané, ale to nevadí. U samice by nevadilo ani v podstatě, že by měla nějak moc skrčený, protože oni nelítají.
Samička by to byl problém, protože on většinou lítá kolem té samičky a chce ji oplodnit. Musíte mít nějakou krabici, třeba jsou nejlepší papírový, z jedné strany udělat síťku, a protože když ta samička naklade na nějaké to místo, tak je dobrý mít tu papírovou, protože to jenom ostříhnete a máte to. Když je to třeba nějakým tým sklu, tak to musíte nějak odstraňovat, není to dobrý, je to takhle lepší, ale u páření nesmíte vůbec šahat, protože byste mohli rozpojit a tak. Je to celkem dobře množící se druh, hodně dobře množící. Většinou se to prodává potom jako plevel, že to prodávají třeba 100 vajíček za 150 korun nebo 250 korun, protože někdo to aj rozdává. Je to takový spíš jako na začátek a potom už se každý na to vykašle radši. Je to krásný druh, ale prostě je to fakt, že se, když se vám to povede, tak se hodně rozmnožijou. Až přemnožijou. No, jinak potom nic jiného k tomu asi nebudu říkat. Je to můj první motýl, teďka ještě nemám sice motýlí, ale ještě jsou to hosinky ve čtvrtém sleku. Takže předposledním, teďka za chvíli se budu slíkat do toho posledního a vypadá to celkem slibně. A protože se všude doporučuje lepší, když v létě budete používat čeřík. Čeřík teda opadává bohužel, takže v zimě používat ten ptačí zob a v létě je dobré používat šeřík. Nevím, jaká je to zkušenost, neříkám vám, že to je pravda, musíte si to každý vyzkoušet sami. Můžete mít prostě nějaký zrovna, kterým to nechutná, nejlíp si vzít dvě, jedna od šeříku, jedna větvička od šeříku, jedna větvička od ptačího zobu, nechat ty housinky prostě mezi tím, oni si vylezou na to, co budou chtít žrát. A to je asi všechno. Děkuji za zhlédnutí a u příštího videa. Čau.